Nazdar všichni, já jsem Marvi a vítám vás u dalšího komentovaného Let's Play z OMSI 2 na svém kanále. Opět tady máme verzi Středočeska, tu novou verzi 2 a zase tady pojedeme novou část, která v předchozí verzi nebyla, takže část kolem Benešova, kde se teďka zrovna nacházíme. Takže pokud se vám tohle video bude líbit, rozhodně nezapomeňte na like, případně na odběr se zvonečkem, pokud tady nemáte, ať vám žádný další video z OMSI 2 nebo nějaký večerní stream neuteče. Zároveň děkuji všem členům, kteří se v poslední době přidali, zvláště ti noví, takže děkuji za podporu moc vám a budete na konci videa uvedení v titulcích v outru. Pokud byste se chtěli přidat, můžete pomocí tlačítka připojit se a vybrat si jednu z nabízených možností z členství. Děkuji moc a my se jdem vrhnout na videjko. Já vás vítám zpátky po intru. Pokud jste neviděli minulý videjko ze Středočeska z té nový verze s Karusou, tak tady na něj máte v rohu proklik. Podívejte se na něj, stojí vážně za to, bylo to super videjko. No a možná se ptáte, proč teda znovu, když jsme jeli posledně, tak i dneska zase jedeme brzo ráno ještě za tmy. Je to z toho důvodu, který vám řeknu za chvilinku. My se totiž nacházíme na české polofiktivní mapě Středočesko verze 2, která vyšla teďka 14 dní zpátky, už to bude, a je to od autora Peťulínka, který si umí opravdu vyhrát s opravdu skvělými detaily, který můžete vidět už teď, jak tady stojím, jak jsou tady všude třeba označovače a koše a další drobnosti, ale ještě lepší Peťulínek je v tom, že tyhle ty věci, tyhle ty projekty umí dotáhnout do konce. Na mapce máme celkem 11 linek, takže uvidíme, jestli ze všech natočím videjko, protože nevím, jestli zvládnu takhle 11 videí za sebou. Myslím, že asi na to bude víc prostoru na streamu, takže pokud vás to zajímá, tak dejte zvoneček, ať vám ty streamy neutečou. No a my tady dneska pojedeme linku 438, odsud z Benešova do Netvořice pošta, ale celá linka jede až do Štěchovic, což bylo v předchozí verzi, tam jste tu linku jeli z Netvořic do Štěchovic. My teďka pojedeme z Benešova do Netvořic a tenhle ten special ranní spoj v 6.35 zajíždí i do obce Chleby, což je na můj vkus celkem rarita, protože jsem se díval na jízdní řád a za celý den tam právě jezdí jenom jeden jediný spoj, a to tenhle. Takže si myslím, že spousta z vás ani neví, že na téhle mapce je obec Chleby a že tam nějaký spoj vůbec zajíždí. Takže vám doporučuju zůstat až do konce videjka, protože to až v závěru samotné linky. No a co jsem si na spoj tady vzal za autobus, je to Setra S415NF verze 2 od Arneyho G, který právě tuhle tu setru asi půl roku zpátky vydal. S chodou okolností jsem s touto setrou jel taky na Středočesku, takže se můžete podívat i na to videjko, tak tam je dokonce ode mě i speciální na to repaint pidu, který si můžete stáhnout a nainstalovat na tuhle tu setru. Tak jo, to by bylo všechno, pokud se vám videjko líbí, nezapomeňte na like, budu samozřejmě rád i za sdílení, pokud to tak uděláte a rozšíříte moje diváky o nějaký další, budu vám moc vděčný a my se jdeme už vrhnout do kabiny. Tak jo, máme nějakých 7 minutek do odjezdu, to je tak akorát, takže my si tady nakopneme elektroniku. Tak, paliva máme dost, super. Motor, poslechneme si ho i v interiéru. Ten zní opravdu parádně. Tak, koukám, že tady máme nějakou úpravu od Peťulínka. Máme tady takový krásný oranžový označovač. Super. A pak tady máme i takovýhle hezký textury nějakých letáčků. Integrace oblasti Rakovnicko. Dobrá tedy. No a samozřejmě tady v interiéru nesmí chybět i tady takový ty schémata pražské a regionální dopravy PIT. Příměstské. A máme to tady dokonce i s českými popisky. Koukám třeba tady ty nouzový východy a tak podobně. Tak, jedem dost brzo ráno, takže já nám tady už rozsvítím. Co teda dál? Tak my tady ve dveřích máme baťůžek, takže si tady vložíme mince. Vložíme si tady i náš jízdní řád, který tady můžete teda vidět. Jedem teda z Benešov terminál do Netvořice pošta. No a právě tuhle tu zastávku Chleby právě většina spojů vynechává a jedem přes zastávku Chleby rozcestí a do té obce vůbec nezajíždí. Tak, my to jdeme teda naťukat, 1, 2, 3, 4, potvrdit 4, 3, 2, 1, jedem teda linku 438.00 a tohle je teda spoj, nebo číslo spoje číslo 11, takže bychom to tam měli mít, dokonce by to mohlo i hlásit, takže na to jsem hodně zvědavej. Tak, nevím, proč mi ten interiér tady v kabině tak seká, nevím,
koukneme se na to zvenku. Tak, takový světlo tady od té žárovky. Tak, máme to tam, já nám zapnu světla. No, jedem za takovýhleho vaculatějšího pana řidiče. Dobrá tedy. Tak, možná ani topit nemusíme, oni si to asi cestující vytopí sami. Leda, že by si stěžovali, tak jim tam přitopím. Tak, koukneme se, vypadá v pohodě, nafoukaný už to je. Takže bychom asi teoreticky i mohli jet, myslím, že tady nic víc, ještě vám tady můžu ukázat desky, ale to je ze staré verze, to už neplatí, už jsou to jináčí schémata tady. Navíc to je čistě k prachbusu. No a mohli bychom se tak jako podívat orientačně, kudy pojedeme, jestli najdu teda Benešov, tady je Neveklov, dobře. A... jsou Štěchovice. Tady je Benešov. Takže fajn. My pojedeme z Benešova. Dobře, 438 přes Chrášťany. Tady semka do Netvořice. Jo, super. Takže my pojedeme tady takhle tu fialovou. Dobrá tedy. Tak to by bylo. Budou si tady cestující kupovat i jízdenky, což nám nějakou chvilku zabere. Takže já už si teda zařadím, odbrzdím a dojedu si na nástupiště, teďka nevím, jestli je to 10 nebo 9, a budem tam o chvilinku dřív, aby jsme stihli prodat všechny jízdenky, a pokud nám případně zbyde čas, tak se koukneme tady po okolí, protože tady je zrovna u toho nádraží je fakt hezký, což zapříčinuje ještě jednu nepříjemnou věc, a to, že je to tady kolem Benešova mega náročný, takže se omlouvám, ze začátku to video se bude trošku víc sekat. Tak. Otevřem jim. Dobré ránko. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobrý den. Zdravíčko, denní lístek. Tak, jeden denní za 110. Tady máte, pane. Díky. Prosím. Zdravíčko. Nepřestupní lístek, prosím. Za 32. Může bejt. Díky. Jednu přestupní jízdenku, prosím. Tak, 40. Tak vrátíme ti, prosím. Prosila bych nepřestupní jízdenku. Jízdenku, prosím. Jízdenku za 40. Prosila bych jednu přestupní jízdenku. Prosím. Tak, super. Jízdenky jsou prodaný. Takže to už nás zdržovat nebude, pokud se tady neobjeví teda nějaký další cestující, což doufám, že snad nehrozí. Jak se mají v interiéru, vypadá to, že fajn. Máme pár minutek do vodizu, tak se můžeme tady trošku porozhlédnout. Takže tady vidíte, jsou nějaký statický autobusy, jako je Rizbus Crosswave i komáckým nátěru. Vzal jsem si taky stejný, abych tady s klukama ladil. Tak a tady máme teda nádražní budovu Benešova, Benešov u Prahy teda, celým názvem. A tady nám stojí regionová a tady už to teda dál udělaný není, protože jak víme, tak z autobusu tohle to už dál rozhodně neuvidíte. A ono to fakt na té náročnosti dost přidává. Tak, můžeme se ještě pojat trošku na ten autobus, na ten samotný nátěr. Nevím, moc jsme si ho asi na začátku neprohlídli, ale ono tak asi není, nemůžeme si ani otevřít dekl. Co na tom vidět, všechno je to ICOM Transport, furt stejný. A tady je to teda s pidáckými teda piktogramy. Tak, bývají nám 2 minutky do odjezdu, tak to už nám asi posunu. Jestli se tu náhodou ještě někdo neobjeví, uvidíme. Ne, všichni už tu byli na čas. Takže já už nám zavřu. Už si zhradím zpátečku a pojedeme. Tam nikdo není. Tak, zároveň asi bych mohl to zahlásit další zastávku, že? Benešov terminál. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Benešov Konopišská. Tak, hlášení tady je fakt perfektní. Doporučuji, pokud to jde, tak si to nastavujte přes kesu, aby vám to hlásilo. Tak. Tak,
tady vyjedem. Tak aby jsme neštrejchli obrubník, no, trošku jsme štrejchli. A jak vidíte, hele, ten terminál vypadá fakt pěkně. Svítí tady zářivky, všechno je osvětlený do detailu, tady máte prostě ceduly, koše. Ale je to vybranou tou náročností, takže trošku se to tady v tom okolí trošku seká. Ještě se podíváme trošku na tu nádražní budovu, to je taky moc pěkná. Fakt hezky udělaná. No a zároveň konečně se mi podařilo vychytat nějaký čas, kdy není zas tak úplná tma, ale je i něco vidět. A zároveň tady máme ten hezký sky mod, kdy máme ty červánky. Takže to dneska uvidíme po celou dobu. Takže si můžete kochat tímhle s tím krásným výhledem. A navíc se setrou se je fakt parádně. Doufám, že nebudeme mít moc velký zpoždění, protože linka je na 25 minut a opravdu nepotřebuju si to nějak extra prodlužovat. Tak, tady teďka přijíždíme trať, která teda vede do Prahy. Come on, proč se tak seká? No, čekám jsem ten Benešov teda rapidně, že pojede jako plynulejc, ale OK. Tak, tady máme odstavenýho brailovce. Vezete lidi! Neuvěřitelný! Jste řidičák vyhrál nebo co? Nevyhrál, pane, nevyhrál. Tak, tady nabereme dalších x lidí, koukám, budeme dneska hodně plní takhle brzo ráno, ale tak jako jsou to ranní spoje, no, tak zase lidi se potřebují někam brzo ráno dostat. Tak ničím jet musí, že? Zdravíčko. Dobrej. Přestupní lístek, prosím. Oděláte tu hnátu? Haló, já potřebuji vzít ty peníze. Dobře, no, tak jsme se nedomluvili, tak máte 10 kočku zpátky a šupit presto. Jednu jízdenku, prosím. Proč jedni mi nechávají ty ruce tam, abych si ty peníze nemohl vzít? Jednu celodenní jízdenku, prosím. Tak, to máš aspoň konečně přesně. Nemá, taky 40 korun na zpátek. Jednu celodenní. Tak, tady to máš taky. Jednu přestupní, prosím. Tak, posedali si všichni, dobře. Tak to bychom měli, já ještě musím zahlásit, než odjedem. Benešov, Konopišská. Příští zastávka Benešov, Konopiště. Zastávka na znamení. Tak, pár zastávek na znamení tady je, tak doufám, že všechny budeme projíždět a že tam nebudeme muset stavit. Protože nevím, jak to zpoždění bych jinak stáhl. Tak, tady máme teda 30. No dobrá tedy. O, to je možná tady kvůli tomu špatnému stavu vozovky. Tak, tady dokonce máme udělaný i grafity pod mostem, to se nevidí každý den takovýhle. Aha, tak ono to i tady na té druhé. OK, OK. Tak, opouštíme Benešov. Vzal jsem si už takhle podzim, takže stromy nejsou úplně zelené, některé už jsou do oranžova. Tak, tady je parkoviště a hned za ním je taková schovaná ta zastávka na znamení. Tak, dobrý, tady nikdo není. Benešov, Konopiště, zastávka na znamení, příští zastávka Václavice, Vatěkov. Tak, tam je sluníčko, vidíme tam krásný rybník. A tady dost provoz, takže asi dálkovky nepůjdou, nemusím se cítit takhle. Tak, nějak se mu nechce moc zradit. Takže se tady trošku táhneme. Tak, příští zastávka, tak to je taky na znamení, tak uvidíme, jestli budeme mít štěstí i tam. Ne, tam někdo je.
I když nevím, jestli jede s náma, ale asi jo, protože tuhle tu dobu tady asi jezdíme jen my. 755 asi jezdí o nějakou dobu později. Václavice, Matěkov, rozcestí. Jednu celodenní jízdenku. Zastávka na znamení. Příští zastávka Václavice. Děkuju. Restaurace. Uf, doufám, že nám ta líka trochu uteče. Mám z toho trošku obavu, protože jak se staví furt v každý vesnici za každou zatáčkou, tak on to strašně se protahuje. Ale teďka tady chvilku bude čas, kdy můžeme i chvilku jet celkem rychle. Jen si teda musíme dávat bacha na chodce. Doufám, že tady nikdo takhle brzo ráno nebude. Tak, vidíte, jak ten krásný SkyMoto. Úplně tomu dává jinou atmosféru. Nevím, co si tak stěží, trošku je potřeba ten jední řád ráno dodržovat, nemůžete jezdit si jak chcete, lidi se potřebují do té práce taky dostat. Tak, vystupujte, vystupujte. Jednu nepřestupu. Dobré ráno. Přeji dobré ráno. Příští zastávka Václavice. Děkuju. Statek. Jednu nepřestupní jízdenku, prosím. Pardon, tuto chcete, že? Já čekám na... Jo, jo. Jednu celodenní jízdenku. Tak, celodenní. Tak. Celodenní jízdenku, prosím. Mhm. Děkuji pěkně. Prosím. Tak, příští už jsme podhlásili, dobrý. Máme tady pozor, tankodrom. Tady máme totiž takhle dva retardéry za sebou. Tak tady nám chybí čísilko. Takže ani nevím, kolikátkou tady mám jet, jako doporučenou rychlosti, ale tak 20 je asi ok. Ty jako blázen, co to s námi děláte? Tak asi 20 není úplně v pohodě, dobře. Tak, tady máme koupa. Tak, Václavice statek. A tady dokonce je přímo i ikomácká zastávka, OK. A zrovna v ní stojím zrcátkem, no nevadí. Na autobus se nám teda plní víc, než jsem si myslel. Jednu přestupní jízdenku, prosím. Za 40. Děkuju. Prosím. Dobrý den, přeji. Jednu normální, taky za 40. Tak, hlásili jsme? Nehlásili, že? Václavice, statek. Příští zastávka Chrášťany. Jak jsme na tom s časem? A jsme zatím pod limitem, je to dobrý. Tak, sluníčko už je vysoko, už není přímo nad obzorem. Ale musím říct, že ty červánky, ty se fakt Petulínkovi povedly, to je moc pěkný, na to se fakt hezky kouká. Takže pokud se vám to líbí, určitě ten like tady zanechte. Tohle z toho videjko si fakt užiju. S takovým raním řízením. Chcete nás na zadní hraní? Nemohl byste je trošku plušně. Chcete lidi, ne dobyte. Ano, pane. Vezmu si to k srdci. Tak, jsme ve Chrášťanech. Se tady. Já vyjdem, dobrý. Tak, teďka nevím, jak se to jmenuje tady. Tady se to jmenuje čistě jenom Chrášťany. Dobře. On vždycky to má nějaký název u hospody, u kapličky. Tady je zrovna obojí, tak tady nevím, jak by to pojmenovali. Chrášťany. Příští zastávka Chrášťany. Benice. Prosím, celodenní jízdenku. Tak to trošku odsejpá. Zdravíčko. Dobrý, dobrý.
Tak, koukám, že tady prostě doslova prostě na zastávce je plastová židle, taková ta ze zahrady. Z těch zahradních domků, to je fakt hustý, co tady Petunek všechno naházel za objekty. Tak mi schválně můžete napsat do videjka, spíš pod videjko do komentářů. Jestli se vám líbí spíš 438 z Benešova do Netvořic, anebo z Netvořic do Štěchovic, která ta část vám přijde lepší, která se vám líbí víc. Tak jsou všechny ty vesnice ještě po ráno takový ospalý, ale jako provoz je tu teda velký. A my taky nevezeme jakože málo pasažérů. Možná to bude tohle třeba vytíženější než třeba spojit v 9 hodin, no. Což dává smysl. Tak koukám, že dneska jsou lidi fakt nevralí, asi se všichni špatně vyspali, nebo nevím. Ale zas máme přehlídku všech nových hlášek, zatím jsem teda neslyšel ani jednu. Ach jo. Tak. Vaše utrpení končí, protože jsme ve vesnici, tak musím zpomalit na 50. Benice. Tak, až budeme vyjíždět, tak vám ukážu jednu takovou věc, co si tady pro nás Peťunek připravil, pro ty, co jsou pozornější. Chrášťany, Benice, zastávka na znamení. Příští zastávka, Chrášťany, Soběšovice, zastávka na znamení. Opravdu tady je to taková úplně pídě obec, koukám se tak jako třeba s třemi baráky. Tak opuštíme Benici, ale když se podíváte tady, tak vidíte, že tady nevyjíždíte do Benice, ale do Sadnice. Takže to byl takový dobrý easter egg od Peťulínka, toho jsem se opravdu zasmál. Na poprvý i takhle, no na podruhý už to bylo takový slabší. Ale pokud budete mít opravdu pozorný oči tady na Středočesku, tak takovýchto věcí najdete mnohem víc. Ale to je pravda, zapomněl jsem jeden přímo na benešovském terminále. Tak tam je taky, tak tam můžete hledat. Buď ukazuje špatně ten tacháč, a nebo to vnímám nějak divně, ale přijde mi třeba jako 60 nejedu. Mně přijde jako kdybych se plazil jako 30. Tak, tady máme 40 po celou oblast obce. OK, tady to mají třeba takhle zařízený s tou rychlostí, dobře. Tak, co za námi, jak moc je velký vláček? Pár aut tam je. Prosím, abych jízdenku. Děkuji pěkně. Chrášťany, Soběšovice, zastávka na znamení. Příští zastávka Netvořice, Dunávice. Tak, tady musíme odbočit ostře doleva, říkám opravdu fakt ostře, ale jde to vytočit, jakože jde to. Vytočil jsem to i v opačném směru, jen vám tady nesmíjet auto. Což nejde, tak je to dobrý. Tak, dobrý, máme si teda dávat bacha na hrboli. Já mi přijde, že ta sitra prostě nejede, ale přitom má prostě otáčky tak strašně vysoko.
kdybych valil 80. No, konečně už to zní trošku normálně. Ale zase musím přibržovat do zatáčky. To je... Středočesko, to je mapa, která je snad jako víc zakroucená než kterákoliv jiná. Takže si nepamatuju, že bych někde musel tak strašně moci furt hlídat ty zatáčky. A nebo si tady prostě jen víc lidí stěžují. Taky můj. Tak, Peťunek mi říkal, že jak jste viděli ve spoustě vesnic, tady prostě nejsou chodníka, je tady akorát značka pozor chodci, tak není to autorova lenost, že by tady nechtěl dělat chodníky, ale opravdu ty chodníky tam nemají. To bylo teda dobře schovaný tady. Paní Bach, abych vás nesejmo zrcátkem příště. Tak, příště už jsou ty zmiňovaný chleby. Nemyslím to pečivo, ale myslím vůbec chleby. A tam se budeme taky dost vtipným způsobem otáčet. Ona teda 438 ještě na tom není tak nejhůř, ale 755 je na tom o stupeň hůře. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Tak, pokud jsem se díval správně do jízdního řádu, tak my teďka budeme opouštět pásmo 5 a vyjedeme do pásma 4, což jsou chleby, a když pojedeme zpátky ze chlebu do Netvořic, tak se zase do pásma 5 vrátíme, takže doslova to je vesnice, která je v jiném pásmu a doslova je to jediná zastávka za celou linku. Tak, tady je chleby rozcestí, to pojedeme potom, nejdřív do těch samotných chlebů. A tady je to udělaný fakt pěkně, tady máte takový betonový nebo kamenný patinky, nejsou tady plastový s reflexkama. A jedete přes krásnou hráz mezi dvěma rybníky, takovým náspem. Škoda je, že jsou prostě všechny ty stromy tak strašně košatý, že přes ně prostě toho moc nevidíte, no. Tak a jsme ve chlebech, tady mají takhle vysázený krásný malý stromečky, další křížek a tady mají celkem zajímavý teda specifický lampy. Tak, jestli jste se dívali správně na ceduli, tak k ní se ještě vrátíme. A tady se zde jakkoliv otoč, protože zastávku máme v protisměru. Tak já to vezmu tady přes tuhle tu šikovně přilehlou silnici. Čím to tady vůbec? Chleby. Příští zastávka. Chleby. Rozcestí. Zastávka na znamení. Jo. Vytočili jsme to. Tak, jsme tu. Ten má i takovou hezkou dřevěnou zastávku, koukám. Tak nemoknou tady dobré aspoň, ráno. Když prší. Jednu přestupu. Dobré, jízdenku, dobré. Prosím. Tak, tady máte. Tak, pár lidí tady vystoupilo. A ještě se vrátím tady k téhle ceduli na začátku. Když se podíváte, tak třeba tady smartphone empty, šipka tamhle tím směrem. Tak myslím, že tady ne, ale tady u té křižovatky, kde jsme se otáčeli, kde je tady slepá, tak myslím, že tady by měl být nějaký easter egg. A je? Není, tady jsou garáže, do kterých se nedá dostat, pokud teda neumíte s OMSI editorem, ale jo, odsud teda by měl jezdit fiktivně Prahbus, tady právě odsud by měla být nějaká smluvní linka, ale kde je přesně ten easter egg emptyho smartfona, to byl nejspíš jejich Discord, ale nevím kde, já tady na to teďka ve videjku čas nemám, ale vy byste to mohli klidně prozkoumat detailně, pak mě dejte klidně
vidět pod videjko do komentářů. Takže to jsme si udělali takovou zajíčku semka do chlebů. Chleby, rozcestí, zastávka na znamení, příští zastávka, Netvořice, Vojtěchov. Proč to najednou hlásí samo? Příští zastávka, Netvořice, škola. Počkej, proč to najednou odhlásilo tolik zastávek? Budeme muset spravit teda. Se to tady nějak zblblo teda. Tak, počkáme tady na tohle to auto. Aha, on odbočuje. Tak, dobrý. Tak. Já nám posunu teda zpátky zastávky. Ne, tvořit se Vojtěchov, to bude za příští. Dobře. Tak, tady máme nějaký JZDčko, tak to vypadá, aspoň teda. Takže tady máme nějaký silo a nějaký další budovy. Tak a všechny příští zastávky už jsou v Netvořicích. Příští zastávka Netvořice, pošta. Myslím, že tam má Peťunek špatně ty audiostopy. Je to nějaký divný tady ten konec. Taková zastávka tady na znamení hnedka za zatáčkou, hodně dobrý, no. Tak to bude jednou denní vítačka. Díky. Prosím, tak. Ava. Netvořice, Vojtěchov. Zastávka na znamení. Příští zastávka, Netvořice, škola. Tak, teď už je to srovnaný. Příští zastávka je u školy. Škola. Příští zastávka Netvořice. Proč je to zase dvakrát? Se to nerozhodlo hlásit nějak divně. Tak, u té školy se tady zastavuje fakt dobře, z tohohle z toho směru. A ještě tam máme zaparkovaný auto, tak to je ještě lepší teda. Docela tady zastavím jakože v křižovatce. Dobré ráno. Prosím, celodenní jízdenku. Dobré. Pěkně, děkuju. Prosím. A špatně, vedle. Tak ty mě pouští, děkuju. Tak a příští už je konečná, ok, dobře. Tady prostě nevím, něco rozbořenýho z cihel. Tak, tady bychom pokračovali dál do Štěchovic, ale to už naštěstí nemusíme.
odbočuje, počkej, tak já jsem vlastně na hlavní, ne? Tak, jdem tady a vyklopíme je. Ojojojoj, dobrý, dobrý. Netvořice, pošta, konečná zastávka, prosíme, vystupte. Tak to byla teda dost šílená linka takhle ráno. Trošku se to sekalo víc, než jsem chtěl, tak se to takhle omlouvám zpětně. Tady jsme by teda dali na čas, ale většinou tak jako potom druhá půlka linky kolem té minutky to bylo s tím spožděním. OK. Tak, cestující, vystupujte, vystupujte. Ale nechoďte mi skrz ten autobus. OK. No. A mám blikat, abyste mě objeli. Nepomůže to. Stejně ne to. Tak já si tady zhasnu, zavřu. A jdem to parknout tady, kde jsme skončili i minule. Takže jo, pro dnešek je to z linky 438 všechno. Děkuji moc, že jste vydrželi u tohohle z toho videjka až takhle do konce. Doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, rozhodně nezapomeňte na like, případně na odběr se zvonkem, pokud tady nemáte. Pokud objevíte nějaký ten easter egg, který já jsem teda neviděl, tak mě rozhodně taky dejte vědět do komentářů. Nějaký už jsem našel, nějaký stále ještě ne, tak chci znát všechny a věřím, že i většina mých diváků, tak doufám, pokud to napíšete do komentářů, takže uděláte radost i jim. V popisku videa budete mít ke stažení jak autobus, tak i mapu. No a pokud chcete, stavte se na ofpmafia.eu, kde v posledních dnech přibylo dalších pár mých repaintů. Děkuji moc všem členům za podporu a to je pro dnešní videjko všechno. A zase příště, možná u Středočeska. A do té doby zatím, mějte se!